jim já sice jedno ptáča při pěkném potůčku. Pěkně zpívá, drobno kráča, seděl na obůčku. Keby jsem ho dostal, týden by jsem nespal, choval by ho v kletce při svojej postelce. Vol si dívča za krátký čas, jak pav roztomilý. Dojde-li ti taký šohaj, co ti bude milý. Dojdu na tě roky, vyskočíš svej noty, tvár tvoja spanila, tak bude nabraná, jak turanské boty. Jak slanina devětročná, taká budeš bílá. Hlava tvoja jako tykva, celá bude holá. Zuby sa vykláťa, roky sa nevráťa, brada roz dvojená, tak jak staré vrata. Za dverama pod praslicu sedávať ti budeš. Dojde-li ti švárný šohaj, ešte na ňho pozreš. A jak ho uhledneš, o strachu pobledneš, je-li to divadlo, anebo strašidlo, povídat si budeš. Lidé český. Před 20 lety zajásala všecka česká srdce. Naplněna jsou se nadějí, že vstupujeme do šťastného údobí našich národních dějin, které nám umožní úplnou a trvalou vládu našich věcí. Stál jsem opodál tehdejšího dění, ale mou radost z našeho netušeného úspěchu kalila týravá obava, zda jsou dány všecky vnější a vnitřní záruky trvalosti naší tehdejší výhry. Nyní po 20letí vidím ke svému zármutku, že mé obavy nebyly bezdůvodné. Ukázalo se, že to, co jsme pokládali za řešení, jež přetrvá věky, bylo jen nedlouhou epizodou našich národních dějin. Chci ponechat i budoucnosti, aby zkoumala, co, do jaké míry a komu z nás lze přičítat i vinu na tom, co přinesl dnešek. Cítím však, že je naší povinností, abychom to přijali s mužným klidem, ale také svědomím vážného úkolu učinit i vše, abychom to, co nám z našeho snad příliš bohatého údělu zbylo, dochovali nestenčeně našim příštím generacím. Pozoruje, co se blíží. Odhodlal jsem se za souhlasu vlády v hodině 12. vyžádat si slyšení u říšského kancléře Adolfa Hitlera. Byl jsem přijat s vybranými pozornostmi
a se všemi poctami prokazující se hlavám státu. Po delším rozhovoru s říšským kancléřem a po zvážení situace rozhodl jsem se prohlásit ti, že odevzdávám osud českého národa a státu s plnou důvěrou do rukou vůdce německého národa. Za tento projev důvěry dostalo se mi slibu, že našemu národu bude zabezpečena své bytnost a své právní vývoj národního života. Tento svůj slib říšský kancléř potvrdil dnes vydáním výnosu datovaného na Hradě Pražském o protektorátu Čech a Moravy, kterým se zaručuje našemu národnímu bytí jeho národní život se všemi náležitostmi potřebnými k uspořádání jeho vlastních věcí a k pěstování národního života. Oproti zahraničí přijímá Německá říše naše zastoupení a naši ochranu na základě společných zájmů. Vnitřní bezpečnost obstaráme si vlastními orgány. Německo stalo se úsilím Adolfa Hitlera, jednotným a tím největším národem, který určuje osudy střední Evropy. Naším spojením s ním se obnovuje bývalý říšský svazek. Byl jsem ujištěn důvěrou říšského kancléře. Jeho důvěru osvědčuje jeho přípověď poskytnout mi přispění, kdyby toho poměry našeho národního života vyžadovaly. Stejně jako se nechci prohřešiti na důvěře ústavních činitelů, kteří mne povolali k mému úřadu, nechci se prohřešiti na důvěře vůdce německého národa. Tato důvěra ukládá mi však za povinnost, abych učinil potřebné kroky v případě nutnosti i nejtvrdší, kdyby zájmy našeho národa byly ohrožovány. Mám pevnou naději, že náš národ i v novém státoprávním poměru může dosáhnout i zdárné budoucnosti a může dospěti k velkému rozkvětu. Nikdy v minulosti neměl náš lid tak vážnou dějnou povinnost, aby byl naprosto svorný a jednotný. Rozhodl jsem se proto, jako odpovědná hlava národa českého, že učiním co nejrychleji potřebné kroky k jeho naprostému sjednocení. K naprostému sjednocení všech vrstev národa. Neboť jediné toto sjednocení může zabezpečit jeho blaho a štěstí. Jsa povinen o ně pečovati, jsem odhodlán nestrpěti žádné odstředivé snahy, žádné skupiny a frakce, které nedbajíce zájmu nejvyšších, měly by touhy nad tyto zájmy povyšovati zájmy stran a osob. V těsném semknutí nás všech a v řádném plnění našich národních povinností bude zdárná cesta k naší budoucnosti. Volám vás proto všecky ke klidu a ke společné poctivé a tvořivé práci. Do té našej zahradečky jasně slunko světí. Do tej našej zahradečky jasně slunko světí. Zasiala tam moja milá, zasiala tam moja milá, všelijaké kvety.
zasiala ta moja milá, zasiala ta moja milá, všelijaké kvety.